OK, čau lidi a vítejte u nové série jménem Stumble Guys. Dělal jsem i na to trailer, ano, chtěl jsem to tak před 10 měsícama zpátky natočit, ale prostě z technických důvodů jsem na to prostě, než jako neměl čas, ale ani místo a tak, takže dneska jsme se konečně k tomu dokopali, takže pokud vám toto videjko bude z nové série líbit, tak rozhodně zanechejte like, odběr s ním, protože to mě hodně pomůže. A teď už jdeme na videjko. Máme tu teda 5 gemů. A to je taky nějaký Stumble Guys jako Bravo Pass. A tady vidím, že jsou taky nějaký skiny, takže bude to hrozně zajímavý. Protože vy víte, že jako já sumubák na ty nové série. Ale to by nebyla nová série, kdybych to věděl, co tady dělat. Takže jdeme do shopu. A Free Spin. OK. Free Spin, yes, Lucky Spin. Dobrý, co dostanem? Žeton? OK, asi jo. Nechcu. Za žeton si tady asi budu taky moc něco kupovat, tady jsou taky zdarma. Jo. Takže já asi mačkám play. Já popravdě vůbec nevím, je to něco jako Fall Guys. Já vím, co je Fall Guys, ale ještě jsem z toho nenatočil video z Fall Guys. Toto je něco podobného jako Fall Guys. Nechci říct kopírka, ale podobný tomu je, OK. Pomoc! Ne, už padám. Ježiš, tady máme taky nějaký emoty, OK, dáme tady smajlíka, I guess. OK. Wow, jdeme. Počkat, nemůžeme po tom pásu, OK? Ne! Dobrý, aspoň, že se respavneme tady. Holy cow. Já to asi nezvládnu do konce, protože kámo. Tak bro, já fakt. OK, počkáme si. 6 lidí se kvalifikovalo. Ne. Dáme tam brečící emote. No, dobrý. To ne. Eliminated. OK, já jsem se nedostala ani. Ach jo. Počkat. Já jedu dál? Teď můžu lívnout. Takže jsem dostal nějaký odměny. OK. Zajímavý. To je fakt něco jak Bravo Pass a Fall Guys dohromady. No nevadí, jdeme teda na další hru. Velmi zajímavá hra, určitě z toho bude víc videí. Toto je jenom takový testovací video. Ano, viděl jsem z toho nějaký ty videa, ale vůbec nevím, jak to mám, co tady mám dělat. Jako já nevím, co ty výkřičníky tady dělají, takže asi skákat. Oh, to se propadne. Jo, aha, jedny jsou správný a jedny fake. Počkat, oni mě žduchnou. Pomoc, tady hodně lidí. Počkat. Já nemám rád, když jsme na sebe namačkaní.
Tak jo, budu první, budu první. Yes, jsem první v cíli. A teď tady spektejtujeme tady nějakého kouzelníka. OK. Hodně zajímavý. Wow, tak jdeme do dalšího kola. Yes. Tak to jsou nejdál, co jsem byl. Ještě na začátku série, to je výborný. Nevím, kdy toto videjko se Stumble Guys vyjde pro vás, ale den, kdy to natáčím, je 22.9., tak nevím, jestli zítra, pozítří, uvidíme. Kámo, co tady mám dělat, bedny? Kámo, co tady mám dělat? Co to? Jo, nespadni. A! Pustě! Tady jsou bomby, tady jsou žraloci, tady je to nebezpečný. Utíkám. Jo. Elimin! Nejde, lidi. OK, toto je hodně těžký. Jsem... Guys! Qualified! Yes. Oh my gosh, jenom 8 lidí a já jsem jeden z nich. Wow. Tak to je teda výborný. Teď bude další mapa. Jako já vůbec nechápu, o čem třeba toto je. Jo. Jaj, tak tohle mě nepůjde. Už to vidím, jak mě to nepůjde. OK. Tady musím nějak skočit. Jo. OK, a teď tady musím nějak pomaličku. Holy shit. God. Okej. O ne, eliminated. Okej, to jsem prohrál. Okej, tento hráč vyhrál hru. No nevadí, jak z toho vyjedu. Okej. No nevadí, moje odměny, 20 trofejí, OK, nám tady něco bliká. Jo, random skin. Co dostanem? No tak něco dobrýho. Epika, yes. Tak to si hned ekvipnem. Protože epiku my chcem. OK. Takže já si myslím, že tento díl z nové série můžu považovat jako úspěšný. Takže jo. Takže napište mi do komentářů, jestli chcete víc videí z téhle série. A já se tady s vámi loučím a u dalšího videjka. Čau, čau.